Přátelé, já vás zdravím, dobrý den. Jelikož mám dneska narozeniny, tak jsem si říkal, že bych mohl pro vás natočit něco bláznivého, nějaký prostě takovýhle speciál, něco třeba takovýhleho. Ale pak jsem si říkal, že na takovýhle a takovýhle věci dohromady mám prostě dost času. Na druhou stranu, jelikož fakt mám ty narozeniny a já jsem nikdy, ale nikdy jsem nejel na Pionýrovy ve třech. My to prostě s holkama dneska jen tak ze srandy, ve třech se projedeme prostě na Pionýrovi. Každopádně, pokud někoho z vás zajímá, kolik mi je, jestli vás to nezajímá, to je dobře, protože po 30 ten věk už si prostě odčítáte, jo? Tak to prostě je, co si budem. Tak já mám jednu motorku, která je stejně stará jako já, kterou jsem si koupil proto, protože prostě společně budeme nějakým způsobem stárnout. Já vám ji na konci tohohle toho videa prostě nastartuju. Ona byla by sem na videu dvakrát, tak hold dneska bude po třetí, když jsou ty narozeniny. Každopádně mám tady 0,5, to je 0,5 Sport, můj oblíbený Pionýr. Hele, mám sundanou SPZ-ku na soukromém pozemku, je to úplně jedno. Já jsem se byl podat na jiným Pionýrovi, tak jsem ji prostě potřeboval. Hele, o tom prostě žádná. Každopádně doufám, že nás ten Pionýr nesklame. A jak jsem říkal, nikdy jsem nejel na Pionýrovi ve třech, tak to prostě společně zkusíme. Tak jo, tohle to jsou mý tyhle ty dva spolujezdci, takže to zkusíme, jak nám to pojede ve třech a doufám, že nás to prostě uveze. Ahoj! Jsem na to zvědavej. Doufám, že to neudělá ostudu, jo, protože já nemám to připravený, takže doufám, že chytne. Na první, jak mi někdo psal na TikToku, na grc. Tak pojď, hele, pojď. Ne. Jaký to bylo ve třech? Jo, já jsem se bála, že spadnu. Já jsem čekal, že mi řeknete, že... Kouzal tam zadek. Kouzal ti zadek? Jo. Já jsem taky kouzal úplně dopředu. Takže ty dozadu, ty napředu. A uvezlo nás to, ne? Jo, uvezlo nás to. Na jedničku úplně super. Hele, já jsem čekal, že mi řeknete, že na starý kolena takhle blbnu, že jo? Ale ještě si myslím, že to úplně tak hrozný není. Jinak přátelé, helejte se, jak jsem říkal, jo, já v těch minulých videích, když jsem točil něco o tom Pionýrovi, teď jakmile už bude zima, už se nebude moc jezdit, protože se bojím toho, že tohle je poslední takovej teplej víkend a už nás čeká třeba jenom jeden. Jakmile už bude zima, tak se člověk na to může vrhnout a mě nebaví jakoby přes léto něco na tom dělat, protože pak bych se prostě nesvéz. No a teď k té motorce, která je stejně stará jako já. No přátelé, a to je ona. Motorka, která je stejně stará jako já, Yamaha DT80 LC 1. Myslím, že správným nebo celým názvem Yamaha DT80 LC 137A. Je to vlastně, nebo takhle, já jsem si tu motorku koupil, protože mi prostě bouchla do voka, že jo, tak jsem ji prostě chtěl, ale hlavně jsem si ji koupil kvůli tomu, že je prostě stejně fakt stará jako já, takže nějak společně prostě budeme stárnout. Je to jedna z prvních LC jedniček, je to smutný, je to tak, je to jedna z prvních LC jedniček.
A je docela zázrak, že ona se prostě zachovala opravdu v původním stavu bez nějakých kutilských zásahů, což je docela, nechci říct skoro zázrak, ale oni ty motorky, že jo, určitě takovýhle ty lehký svižný endurka, oni svádějí určitě k nějakým kutilským, prostě nějakému tuningu, když to takhle řeknu, minimálně vizuálnímu tuningu. Jinak já, jak jsem říkal, jo, chtěl jsem jí kvůli tomu, protože je stejně stará jako já, ale líp se mi jezdí na té 80 a mě na té Hondě MTX 80, takhle obě dvě jsou to 80, abych to dobře řekl. Na druhou stranu, my si ty konzumou nastartujeme, jo, ale na druhou stranu ta motorka, jako fakt mě tyhle ty maloobjemový lehký endurka docela prostě učarovaly, protože jsem si říkal, už prostě bylo, jak to říct, dost kejvaček, každý dělá kejvačky, všichni prostě kejvačky, peráky, zetky a už to mám trošku jakoby tak nějak pokrk, jo, ok. Hele, zkusíme si ji společně nastartovat, já doufám, že já pustím benzín, rezerva, takhle. Tam málo benzínu, nebudu zbytečně tam nechávat benzínu hodně. Já zkusíme si společně nastartovat, já doufám, že mi neudělá ostudu. No a uvidíme, jak holka chytne. Jinak jsem chtěl říct, že samozřejmě až mě třeba omrzí, nebo až prostě řeknu, já to už je fakt starý, nechci, jakoby mě to něco připomínalo, tak půjde třeba na bazoš, ale zatím fakt jakoby tyhle ty maloobjemový endurka, já jsem se do nich opravdu zamiloval. Tak doufám, že mi neudělá ostudu. Doufám, že dobře chytne. Já jenom tady vytáhnu sytič. A mi taková tahací, jo. Tak, za prvý bychom to mít měli. Nekece. Krása. Vostru mi neudělala, chytla na první, Pionýr ten chytil myslím na třetí nebo na čtvrtý, jo, takže je to super. Ale takže to prostě bylo video takový, já nevím, já jsem se prostě chtěl na Pionýrovi ve třech svíst, holky samozřejmě byly pro, i když jsem jako malinko musel přemlouvat, nebudu lhát, říkám holky, hele, na blbném si na zahradě, když mám ten narosky, musíme si prostě nějakým způsobem zablbnout. No. Každopádně přátelé, teď jak už začne prostě chladno, já si chci věnovat trošičku nějakým těm kutilským videím. Mám toho Mustanga, já jsem fakt 100% rozhodl, to už jsem předesílal, že se udělá motor a bude o něj vlastně soutěž, která bude probíhat na mém Hero účtu. OK, ale to se ještě všichni vlastně dozvíte. Každopádně děkuju za pozornost, mějte se moc hezky, užívejte víkend, půlku víkendu. A já se na vás budu těšit příště. Mějte se moc hezky, díky a ahoj.